Další tři parcely pro individuální výstavbu v Sokolově nabídlo město zájemcům. Vysokou poptávku by pak v budoucnu mohla řešit další vytipovaná místa. Tak město Sokolov má jednu obrovskou nevýhodu. Po odtržení bývalých částí města, jako je Dolní Rychnov, Těšovice, Královské Poříčí, Svatava, trpíme zásadním nedostatkem parcel pro výstavbu rodinných domků. Proto si vážíme každého místa, kde v Sokolově rodinný domek můžeme postavit. A jednou z výhledových lokalit je i lokalita Jižní Lom. Proto jsme v uplynulých letech změnili územní plán, tak aby bylo umožněno v této lokalitě stavět rodinné domky. A v tuhle chvíli jsme vybrali dodavatele, který bude zpracovávat projektovou dokumentaci pro územní rozhodnutí a stavební povolení, tak aby někdy příští nebo přes příští rok mohla být zahájena výstavba těchto rodinných domků. Přesný počet parcel, který na této lokalitě vznikne, teprve budeme vědět poté, až projekt bude vyhotoven. Naším odhadem je, že by tam mělo být v té první etapě minimálně 35 parcel pro rodinné domky. Celkové náklady budou určitě v řádově několika desítkách milionů korun, ale protože máme tuto akci zařazenou v zásobníku projektů ze zahlazování následků důlní těžby, čili takzvaných 18 miliard, tak budeme tyto peníze uplatňovat po státu a v podstatě stát 90% těch nákladů ponese na svou tíži, stejně jako to je v případě nového sedla nebo starého sedla. Takže my v podstatě tyto parcely získáme velmi levně a budeme nabízet občanům normálně za tržní cenu, takže pro město Sokolov by to byla velmi výhodná akce. Co se týká nákladů na projekt, vysoutěžili jsme částku ve výši 1 milionu 766 tisíc korun, což je asi o třetinu méně, než jsme původně očekávali. Tak povinností města, pokud čerpáme dotaci ze zahlazování následků důlní těžby, je zajistit objekty, které jsou nad zemí, čili veřejné osvětlení, nějaké lavičky, dopravní značení a případně nějaké další prvky jako koše, které samozřejmě pro obyvatele toho města budou potřebné. Ale opravdu 90% nákladů bude platit stát. V dotčené lokalitě město vykupuje garáže, které poté zdemoluje. Tak určitě garáže nekupujeme proto, aby na tomto místě vznikly rodinné domky. To vykupujeme je jenom z jednoho důvodu, aby jsme zabránili nepořádku, který tam neustále každý rok za několik set tisíc uklízíme. Ale jedná se o část, kde územní plán neumožňuje výstavbu rodinných domků a která asi ze tří čtvrtin je v záplavovém území. Zmíněné tři parcely v centru se nacházejí v ulici Karla Čapka. Soutěž bude velmi jednoduchá, kdo nabídne nejvyšší částku, tak ten bude vítězem, s tím, že vyvolávací cena je 1300 korun za metr čtvereční plus DPH a samozřejmě i část nákladů na zaplacení poplatků, které s tím vzniknou, jako je třeba geometrický plán, vklad do katastru. Tak jedná se o tři pozemky, nejmenší má 806 metrů čtvereční a ten největší asi necelých 1000 metrů, takže se jedná o poměrně velké pozemky a myslím, že žadatelé budou spokojeni. Město také v nedávné době prodalo několik stavebních parcel po bývalých kasárnách v lokalitě sídliště Vítězná. Hudlice na Berounsku jsou známé jako rodiště Josefa Jungmana. Jeho památku si hrdě připomíná i místní základní škola, kterou tvoří dvě budovy z roku 1824 a 1904. Ještě letos zde chodili výhradně žáci prvního stupně. Od září se to však změní. Škola totiž prošla rozsáhlou rekonstrukcí. Motivem je to, že je absolutně nedostatečná kapacita základních škol druhého stupně v okolních městech, to znamená zejména v Králově Dvoře a v Berouně. Takže měli jsme problém vůbec tam ty děti umístnit a hrozilo, že by dojížděli ještě dál než do toho Berouna Králova Dvora, proto jsme se rozhodli zřídit i druhý stupeň v Hudlicích. Původně měla škola kapacitu 100 žáků a vlastně teď jsme navyšovali o dalších 108, takže na celkovou kapacitu 208 žáků. Kromě rekonstrukce byla přistavěna i nová stavba, která je napojena na původní budovu školy z roku 1824. Děti se tak mohou těšit na zcela nové a útulné učebny, které budou postupně dovybaveny moderními pomůckami. Budeme mít jednoznačně kvalitnější interaktivní tabule a projektory, budeme mít sady nových pomůcek. Považuji za celá dost důležité, že se nám povedlo zrealizovat i tu venkovní učebnu. Slavnostního otevření se zúčastnila i hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná-Jirmanová. My máme nastavený fond, právě kde se snažíme spolufinancovat obcím, které jsou aktivní a nebojí se do toho jít. Je to o té aktivitě starosty a odvahy starosty, protože samozřejmě jejich rozpočty jsou velmi napjaté, malé a ta částka je veliká. Hudlice jsou malou obcí a za normálních okolností by si investici v hodnotě 30 milionů korun nemohla z vlastního rozpočtu
rozpočtu dovolit. Středočeský kraj proto poskytl z infrastrukturního fondu 10 milionů korun. Dalších 12 milionů pak putovalo z ministerstva financí. Zbývající část uhradila místní radnice. David Vilček, Televize Praha. Jedna z největších renesančních staveb u nás, Palác hradu Helvštín, prochází od podzimu roku 2017 významnou rekonstrukcí. Rekonstrukce renesančního paláce na hradě Helvštín trvala 3 roky a Olomoucký kraj stála 93 milionů, z toho z dotace bylo hrazeno 56 milionů korun. Renesanční palác hradu musel být několik let uzavřen, a to kvůli velmi špatnému stavu celé památky. Rekonstrukce toho renesančního paláce byla opravdu velmi složitá, kde se sanovalo a staticky zajišťovalo zdivo a následně se tam udělal okruh a v obvodu celého paláce jsou pochozí kovové lávky a je to celé zastřešené pískovým sklem a pouze v místě bývalé hradní kaple je to čiré sklo. Práce na rekonstrukci paláce pomalu končí a návštěvníci se již budou moci brzy těšit na jeho prohlídku. 21.8. je slavnostní otevření a 22.8. hned můžou návštěvníci využít prohlídku celkově hradu a od 23.8. tam budou týden probíhat i noční prohlídky, včetně teda toho nově zrekonstruovaného renesančního paláce. Budete-li koncem srpna přemýšlet o návštěvě nějaké zajímavé památky v našem regionu, určitě si do seznamu nezapomeňte zahrnout i hrad Helvštín. Každou sobotu počínaje 1. srpnem můžete na trati z České Třebové do Hanušovic spatřit parní lokomotivu ze Žambereckého muzea starých strojů a technologií s příznačným názvem Ventilovka. Zatím nás poslouchá, technické problémy zatím zaplať pámbu teda žádné velké nejsou, takže doufáme, že vydrží minimálně do konce sezóny bez problémů. Ta za sebou veze hned několik dobových vozů. Dva z nich pochází ze Švýcarska a byly restaurovány těsně před zahájením jízd začátkem srpna muzeem, které poskytlo i parní lokomotivu. Během jízdy se tak rázem ocitnete někdy v první polovině 20. století. Je to úžasný, jak se jim to podařilo opravit, prostě všechny ty vagóny, různý typy, jednička, dvojka, my sedíme v té trojce. Jedu poprvé a řekla bych, že to je hodně dobrý. A vypadá to tady jak z nějakého filmu. Je to dobrý, že to takhle obnovili a že se může jezdit teďka takhle každou sobotu. I když většina cestujících práci restauratérů chválí, někteří by přece jenom viděli nějaký ten prostor pro zlepšení či uvítali modernější vychytávky. Líbí se mi, jak jsou vagony zrestaurovaný, že jsou opravdu pěkně udělaný, jo, čistý a v pořádku. Mně se moc líbí. Akorát jsem koukal, že ten první vagon je nějaký ošoupaný, ale jinak je to moc pěkný. Líbí se mi to. Obnovatele historických vozidel a je tady akorát teplo, mohla by tady být klimatizace. Jak jsme se dozvěděli, Ventilovka zvládá letošní horké počasí bez problémů. Je to horší pro tu četu, že jo? Protože v takovýchhle dnech v té budce lokomotivní je třeba i přes 50 stupňů, takže kluci to mají opravdu náročné, ale lokomotivy jako takové to nevadí. Ventilovka se 4 dobovými vagony vyrazí na svou poslední letošní letní jízdu v sobotu 29. srpna. Další možnost máte ještě během státních svátků, a to 28. října a 17. listopadu. V pátek 14. srpna jednali zástupci prvoligových hokejových klubů o novém modelu šance ligy, který souvisí s opatřením ohledně karantény kvůli koronaviru. Po pátečním jednání si většina klubů odhlasovala model, který navrhl český hokej. Podle něhož se mělo odehrát 51 kol v základní části, kdy se utká každý s každým 3x a následovala by nástavba, ze které by vyšel postupující do extraligy. Tím by neproběhlo standardní play-off, jenomže v pondělí 17. srpna se konal mimořádný aktiv klubů, na kterém byla nakonec schválena jiná varianta. Všichni účastníci šance ligy se včera sešli na jednání, na kterém přehodnotili ten svůj návrh, na kterém se domluvili v pátek a rozhodli se, že předloží výkonnému výboru českého hokeje návrh nový. Ten návrh de facto kopíruje v současné době platný herní systém, který byl schválen výkonným výborem už počátkem června s několika drobnými změnami. To znamená, že na základní čas naváže klasické playoff, přímo do něj postoupí 4 nejlepší celky ze základní části.
celky na 5. až 12. místě budou hrát předkolo o zbývající 4 místa. Tou zásadní změnou proti v současné době platnému návrhu je to, že kluby navrhují, aby soutěž byla v nejbližší sezóně nesestupová. Výkonný výbor se tímto návrhem bude zabývat hlasováním per rollam. Já si myslím, že vzhledem k termínům to rozhodnutí padne buď ještě v tomto týdnu, nebo někdy v první polovině týdne příštího. Dá se očekávat, že výkonný výbor nový návrh klubu přijme. Výkonný výbor má 11 členů, každý z nich může uplatnit svůj vlastní názor. Na druhé straně si myslím, že ta šance tam je, protože za prvé, jak už jsem říkal, ten návrh vychází z toho modelu, který je platný v současné době. Podpořilo ho 15-18 účastníků šance ligy. Nějaké diskuze mohou vzniknout spíš kolem toho, jestli soutěž má být sestupová či nesestupová. O konečném herním modelu druhé nejvyšší hokejové soutěže vás budeme informovat. Hvězdné lektory si užívali o víkendu návštěvníci Lipno Sportfestu. Na beach volejbalovém hřišti totiž školili opravdoví mistři. Hráči českobudějovického Jihostroje si tak zpestřili svou přípravu před začátkem další sezóny. První dvě části jsme měli s dětma, tak jsme tady učili nějaký základy. I dospělýma samozřejmě, no a teď se to tak dal dokupy, že tady hrajeme s lidmi nějaký zápas a je to hlavně sranda, užij si to. Motivace pro hráče z řad fanoušků jihočeského celku byla obrovská. A tak se hra se špičkovými volejbalisty docela dařila. No, zrovna pár balonů zpátky jsem viděl, to letělo několikrát přes síť, kluci tam už skoro nemohli, hlavně ty naše, protože jsou na to nečpatně. Ne, to je sranda samozřejmě. Ne, lidi se snaží, je to strašně fajn, protože do toho dávají úplně všechno a chcou se nám vyrovnat. Je to radost, já mám rád plážový volejbal a když jsem měl tu možnost si tady zahrát, tak jsem neváhal a šel jsem do toho. Je to náhodná akce nebo jste tady cíleně na tom Lipno Sportfestu? Tak my tady máme chatu, takže víme, že každý rok je to tady fantastický a z tohoto důvodu jsme to plánovali a přišli jsme sem si zahrát. Fanoušky bude určitě zajímat, jak se hráči chystají na nadcházející sezónu. Teď máme, dá se říct, trošku syrovější přípravu, máme tam docela dost běhání, nebo spíš běhání ani ne, ale posilování, nějaký techničtější věci, no a pomalu se připravujeme na nějaký zápasy a přípravu, co se týče zápasovou. Na palubovce se objeví i nové posily týmu. Máme Filipa Stojloviče Srba, který se připojil k týmu tenhle týden, Kanaďan Casey Show ten přijel od začátku, takže posily už máme vyřešené. A čekáme už jenom na jednoho našeho nahrávače, který je se španělským nároďákem v přípravě ještě. Snad i příchozí hráči zapustí na jihu kořeny, tak jako blokař ze Slovenska. Cítím za to super, právě že jsme si dohodli super akciu a jako vidíme, veľa ľuďom sa to páči, za čo ja som osobně velmi rád. A ako Slovák v Čechách musím povedať, že je to tu fakt úžasné a super. Toho potěšila nejen hra s příznivci volejbalu, ale i setkání s krajany. Stretol som na člne na vode práve, že asi dve lode Slovákov, čiže hneď sme sa zastavili a pokecali, že čo tu robíme vlastne. Ste spokojení v týmu jihočeském? Maximálne, som tu čtvrtý rok teraz a maximálne som tu spokojený. No a jak sa tešíte na tú sezonu, ktorá nastane? No, všetko ešte doľaďujeme práve, že, pretože bolo to ťažké obdobie. Uplynulá extraligová sezóna skončila vzhledem ke koronaviru predčasne, bez mistra a bez sestupujícího. Jeho Češi do boju v nové sezóně vstoupí 19. září zápasem s Fatrou Zlín.